Tak schválně, velké rozvolnění, tohle se změní, až skončí nouzový stav, Babiš nemá hlasy. Takže v současné chvíli, v současné chvíli situace vypadá tak, že Babiš, skvrn a špíny se zbavíš, a tak tento, tento, člověk chce prodloužit samozřejmě nouzový stav. Chce ho prodloužit pravděpodobně o další měsíc nebo něco takového, ale v současné chvíli se zdá, že když se bude hlasovat o prodloužení, o prodloužení nouzového stavu, tak tohleto hlasování z největší pravděpodobností neprojde, protože KSČM nejsou ochotný pomoct, protože Babiš nehodlá polevit z nějakých věcí. A tady je ta důležitá věc. Tady nejde o to, že strany, jako ty opoziční strany, anebo, nebo i právě KSČM, nebo tak, nejsou ochotní podpořit ten nouzový stav. Ty strany... Taky chtějí, aby byl nouzový stav, protože nemít nouzový stav se zdá jako neúplně nejlepší nápad v tuhle tu chvíli. Ovšem, jde o to, že se snaží o tom vyjednávat, že jo? Prostě například, například piráti, že jo? mají prostě nějakou sadu požadavků, stejně jako všichni ostatní, jo? Já jsem jako piráti, protože jsem si myslel, že mám konkrétní příklad a hnedka jsem zapomněl ten konkrétní příklad. Jo, piráti chtějí kompenzace větší pro, uh, pro lidi, kteří nemůžou pracovat kvůli nařízením, jo? To znamená, že piráti jsou absolutně perfektně ochotní podpořit nouzový stav, ale zároveň, co chtějí, je, aby byla vytvořena v pod, podstatě lepší, komprehensivní Prostě nějaká sada kompenzací pro lidi, kteří momentálně nemůžou pracovat, aby se nedělo to, co se momentálně děje, a to, že prostě lidi jsou víc a víc v hajzlu. Jo? Takže když teďka tady přesně Babiš říká, kdo z poslanců neschválí nouzový stav, bude zodpovědný za smrt lidí, tak tohle to se dá perfektně otočit i proti Babišovi. Když Babiš není ochotný dělat kompromis s těmi ostatními stranami a vybrat si, co ty strany chtějí, aby to teda schválil, tak on je zodpovědný za smrt těch lidí. Jo? Jako prakticky to, že nejsou oni se schopní dohodnout, to znamená, že jsou, schopni, že jsou zodpovědný za smrt těch lidí. A samozřejmě, ano, ta opozice dohnala Babiše na kraji toho útesu, nebo prostě dohnala nás k tomu, že my jsme teď jako, jako celá republika na kraji tohoto útesu, jo, ale prostě to je, to je vyloženě tím, že opozice jako není moc jako šťastná z toho, že ji soustavně neposlouchá, že jo? takže prostě to je to, co oni můžou udělat, jo? a nebo jestli chce, tak ať se sakra vrátí k KSČM a vyjedná to nějak s nima. Jo? To je prostě tak, když, že to v tomto případě samozřejmě je to zase Babišova chyba, jako kompletně překvapivě. Jo? Prostě tady jde o to, že ty, ty KSČM podporovalo ten nouzový stav se slibem toho, že budou otevřený ty školy. Jo? Že prostě děti budou mocí do škol. Babiš soustavně tady tohle to neumožňoval. Takže prostě KSČM řeklo, no tak OK, tak my to nepodpoříme. Hledej si tu podporu jinde. Jo? A pak to, pak to je takhle. Takže jako tohle není o tom, že najednou prostě ty, jako že bych, jak bych to řekl, že by prostě oni mohli za to, že nebude ten nouzový stav. Jo? Prostě je to vyložené tak, že Babiš není schopný dostat svých slibu, což vede k tomu, že není schopný prodloužit ten nouzový stav. Ale dobře, řekněme, že tedy Babiš nebude schopný vycouvat, což bude muset udělat, on prostě Babiš bude muset vycouvat tady z těch pozit, anebo někomu, někomu v opozici prostě rupne a řekne si, že na to nemá. Co by se teda stalo, kdyby nebyl prodloužený nouzový stav? My už jsme vyzkoušeli před vlastně v té první vlně. V té první vlně došlo k tomu, že byly, byly zavřeny ty školy. A tuším, že ústavní soud rozhodl o tom, že na základě prostě nějakých zdravotních tam bylo, ono to bylo přes zákon ohledně O, prostě přes nějaký zdravotní zákon, já se teďka nespomenu ty detaily, ale vím, že to bylo jako v rámci prostě nějakého nekrizového stavu, ale prostě a nějaký právě pandemický záležitosti nebo co. No, a což mimochodem taky nemáme pořádně dělaný. Tak, tak nebyl nouzový stav, ale bylo nařízený ty zavřené školy a zavřené restaurace a jiný podniky právě. A následně, následně bylo teda rozhodnuto, že tohle to není způsob, jak to udělat a že způsob, jak to udělat, je právě mít nouzový stav aby mohlo dojít k tomu zavření podnikání a tak. Takže uh, my můžeme mít jo, zákon o veřejném zdraví. Děkuju, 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 děkuju. Uh, zákon o veřejném zdraví. A uh, ovšem, zákon o veřejném zdraví stále vám může nařídit, abyste měli zakryté ústa, uh, ústa samozřejmě ústenkou nebo respirátorem nebo tak. To rozhodně, to rozhodně může, jo. Ale co nemůže udělat je, aby byly zavřené služby, jako restaurace, kadeřnictví, sportoviště, bary, obchody, vysoké, střední i základní školy a úřady. Opatření by přestalo platit, teda zákaz nočního vycházení zároveň, zákaz omezení pohybu přes den a schromažďování lidí. Všechny tyhle ty věci, kdyby padl nouzový stav, tak by byly povolený. Jediný, co by, co by tady dovolovalo právě nějaké omezení ohledně toho zákona o veřejném zdraví, by bylo stále nošení roušek, a nařizování karantény, jo? což je v případě, že jste nemocný, případně. Jo? Všechny tyhle ty ostatní věci jsou věcí nouzového stavu. Takže kdyby prostě 14. února skutečně padlo, padl nouzový stav a my bychom přešli do prostě nenouzové České republiky, tak nic z tohohle toho leto by nebylo být nařízeno. Jo? A znamenalo by to prostě otevření restaurací, otevření kaváren, otevření sportovišť, otevření škol, otevření obchodů, otevření všeho. A v tuhle tu chvíli, když samozřejmě my tady máme krásnou britskou variantu, a tak by to pravděpodobně znamenalo velký rozšíření a pravděpodobně ano, vedlo by to k nějakým, s nějakým úmrtím u lidí. Za který můžete říkat, že by byla zodpovědná opozice, anebo můžete říct upřímně, že by za to byl zodpovědný Babiš, protože to podělali od samého začátku. No, ale, uh, já jsem chtěl ještě přejít dál do dalších důležitých věcí, uh, tohle, chodem, to jsem, to jsem nechtěl ani řešit, ale už jsem to naklikl, v Tanzánii, v Tanzánii teda odmítají očkování proti covidu boju inhalicí bylných výparů, oni se vyloženě zavírají, oni se zavírají do toho, do míst, kde se prostě hezky přírodně vypalují nějaký bylinky a tohle to používají na covid, a, okay. takže dobrá práce oni, uh, co dál tady máme teda? Momentálně ještě Babiš držkoval samozřejmě na to, že ty tři okresy, které jsou momentálně nejvíce problematické, což je Chep, Sokolov a Trutnov, a takže tyhle ty tři okresy nebyly zavřený. A problém, ono by bylo samozřejmě jako hezký, kdybychom teoreticky mohli zavřít ty okresy, a protože samozřejmě v tuhle tu chvíli slouží jako docela dobrý centra, centra nákazy. Ale a problém máte ten, že to je jednak jsou to pohraniční okresy, a což docela věci komplikuje, protože používají se pro přesun obyvatelstva hezky, a je tam hodně těch pendlerů, který prostě jezdí, z České republiky pracovat například do Německa, což je, což je krapet problém a druhý další problém je ten, že je to docela velký území, který uzavřít, jako není, to, není to, moc jednoduchá věc a Babiš tady si zase vymýšlí, si to představuje jak hurvínek válku, což je neuvěřitelně překvapující, protože člověk by si skoro řekl, že možná, možná premiér České republiky by mohl ty věci chápat, ale to bychom chtěli krapet moc. Uh, jinak uh, v pozitivních zprávách, aspoň, že se něco něco děje krásného, a tak Izraeli se aspoň daří. Už vidí tedy světlo na konci tunelu, už se trhají mráčky na konci bouře, a stačilo naočkovat seniory a covid razantě ustupuje. Takže ačkoliv momentálně, momentálně se jim tam rozšiřuje docela dost, jako samozřejmě britská varianta, a co jim chci říct, že se tam rozšiřuje dost, jako že se stává dominantní, a dominantní ten britský kmen, tak jim klesá počet případů a počet hlavně vážných případů. Právě díky tomu, díky tomu, že očkujou. Mají teda na očkovaných 80% seniorů, ale obecně první dávku, alespoň tuším, a nebo i pak další ty, dostalo 3,5 milionů lidí. Takže už se dostali, dostali na, na to proočkování přes nějakých těch, tuž už bylo denní 45% nebo něco takového, že bylo určených nějakých 40%. A takže už v tuhle chvíli prostě se docela, docela dost daří, což samozřejmě čím víc lidí máte očkovaných, tím menší máte nějaké jako rozšiřování toho viru do okolí. Takže to tvoří prostě krásnou bariéru a ačkoliv to není ještě tak, jakože, jak se říkal, nějakých těch 70% je na to, aby víceméně ten přenos byl téměř nemožný, protože je strašně těžký, aby se následně tedy potkali ty, řekněme, neočkovaní lidi pořádně, jo? Tak je, to, tak je to, furt jako dobrý, zpomaluje se to už. Už díky tomu prostě klesá docela to ROčko. A jinak funguje ta vakcína i na ten britský, i na ten kmen právě, bez nějakýchkoliv problémů, i když je teda nakažlivější, tak prostě je stále velice efektivní. A co je na tomhle tom hlavně ještě pozitivní, je to, že díky tomu, že to, čím očkují takový obrovský množství populace, tak to má výhody v tom, že to slouží jako perfektní vlastně test toho, jak to očkování funguje na širokou populaci. Jednak díky tomu, jako víme, že zatím se projevuje velice jako bezpečný to očkování, což je velice pozitivní věc. A druhá, další pozitivní věc, je i to, že je i to, že najednou prostě můžeme vidět, jak na to teda reagují lidi, kteří mají nějaký vzácnější, vzácnější, já bych chtěl říct třeba onemocnění nebo jejich stav je prostě více nezvyklý. Jo. Řekněme, že mají nějaký vzácný genetický choroby nebo tak, tak už jsou taky proočkovaní, takže najednou můžeme vidět, hele, tyhle ty lidi taky s tím nemají žádný problém, a jede to, jede to docela dobře. A když budou takhle pokračovat, momentálně teda očkují pouze nějakých 12 000 lidí denně, což bylo by asi lepší, kdyby to 11, 11 2 000 obyvatel, a což z nějakého důvodu se zdá, že je asi 30 krát víc, než, než, jedeme my, ale tak, jak momentálně jako postupují, tak se zdá, že jako budou na tom velice dobře za chvilku a možná alespoň částečně tam to vyřeší, což je taková jako i dobrá věc jako pro nás, že, jak to říct, ačkoliv to všechno teďka poděláváme, tak aspoň jako existuje potenciální řešení. To je takový to, takže jako, že jednoho dne bychom třeba v omylem mohli narazit do tohoto řešení, jo? že prostě, Petr, když, když, prostě, když prostě děláte dost dlouho něco, tak jednoho dne prostě vrazíte do toho správného řešení. A myslím si, že i to by se mohlo podařit právě naší vládě. Uvidíme, jak to bude. Myslím si, že nouzový stav nakonec projde, když Babiš udělá nějaký ústupek, anebo uh, když teda uh, nějakýmu člověku právě od Pirátů, z KDU ČS, z ODS, nebo se z PD, ne, no, se z PD, ne, rupnou nervy a prostě to pustí to skrz. Pustí Uvidíme, jak tohle to dopadne.